Honzo. Ahoj Jardo. A vítám tady s náma v podcastu taky Jirku Řeháka, středoškolského učitele, tepličáka, bývalého náměstka hejtmana, milovníka života a hlavně, a proto tady s námi dnes je, kandidáta číslo 12 na kandidátce starostů v Ústeckém kraji. Ahoj kluci. Jirko, sedíme tady na dalším z nestandardních míst, jako se všemi našimi kandidáty. Kde to jsme? No, tobě jako kameramanovi se nejvíc líbilo místo, které je úplně nejstarší v Teplicích. Je to románská část zámku a nese sebou celou teplickou historii od založení kláštera, objevení pramenů a tak dále. Takže místo, který toho pamatuje spoustu a ještě spoustu toho zažije, tak snad ho v Teplicích čeká světlá budoucnost. Jo, myslím, že Teplice jsou na tom relativně dobře. Propásli jsme nějaké šance, ale Teplice jsou hezké město. A Jirko, já se tě zeptám, ty a historie. Ty jsi učitel dějepisu, že jo, vlastně? Já jsem učitel dějepisu a shodou okolností moje specializace je právě lokální historie. Zabývám se historií Teplicka, odsunu Němců, Tise a Krušnohoří, takže bydlím na dobrém místě. Jo, takže nikdo povolenější, kdo by o těchto věcech hovořit, tady široko daleko není. To určitě ne takhle, ale baví mě to a zabývám se tím ve volném čase. Jo. No, ty jsi zmínil Tisou, natáčíme teď v Teplicích, tak nám řekni, kde trávíš nejvíc času? Kde jsi teď doma? V Teplicích, v Tisí nebo v zahraničí v Banátu? Když já vlastně nevím. Počítat těžko, o prázdninách jsem byl v Rumunsku, přes léto a jaro podzim jsem v Tise, ale zároveň mám úvazek na teplickém gymnáziu, tak se snažím být i v Teplicích, tak 3 dny v Teplicích, 3 dny v Tise. A 1 den v Banátu. A 1 den v Banátu, zprůměrovaně samozřejmě. No a jaký je tvůj vztah k Banátu? Proč zrovna Banát, kde ses tam vzal, co tam pořád děláš? No, ono to primárně nebyl Banát, ono to byl Karpaty a Rumunsko. Už 35 let nebo 32 let jezdíme do Karpat, do hor a já jsem Banát nechtěl původně, protože tam žijou Češi a já jsem chtěl být sám, já jsem z Česka ujížděl před Čechama, že jo. Ale shodou okolností mí 3 kamarádi tam se snažili pomoct a já jsem do toho spadnul, takže mimo to, že courám po horách, tak ještě pomáhám s Festivalem Banát, vozím tam expedice a snažím se pomáhat charitativně právě české menšině v srbském a rumunském Banátu. A já jsem teda zaregistroval, že i jako středoškolský učitel jsi tam vlastně jezdil, že jsi tam dělal jako exkurze výpravy se studentama, je to tak? Je to tak, každý rok jedou 2 autobusy z gymnázia Teplice a já jsem navíc ambasador, který vlastně přesvědčuje ostatní školy v republice poměrně úspěšně, takže ročně tam vyjíždí 20 gymnázií a velkou část z nich má na starost já. No a jako pedagog, co bys řekl, že je výhoda toho, nebo proč by ty studenti tam měli jezdit? Proč je tam vlastně jako do toho tlačíš, nebo proč je do toho... Zeptat vlastně na to stejně, já jsem se chtěl říct, co bys řekl, že se tam můžeme naučit vlastně, co nám to může dát? Tak to je Banát je velká učebnice, jo. Jestliže to školství by mělo mířit směrem od nějaké faktografie a od nějaké frontální výuky k nějakém zážitkové a propojování, tak jako nic hezčího než český jazyk 200 let starý, opuštěný, vlastně ti, co odešli z Čech, tak 200 let udrželi stejný český jazyk, který už tady moc neznáme. Zároveň biologie, jo, to je vlastně už to je Dunaj a je tam trochu středomořská fauna a flora. Zároveň se ty studenti, a na tom trváme, vlastně první 3 dny naučí pohybovat v horách, starat se sami o sebe, najít si vodu a pak si to můžou užít ve slunném Banátu, takže my kombinujeme vlastně několik předmětů, několik přístupů a myslím, že po těch 9 dnech, když se vrátí studenti, ty 17letí, takže jsou trochu zocelenější a vidí to v komplexní nějaký rovině. No a stalo se někdy, že by to nějaký student jako nezvládl, že by ho to zocelilo příliš a že by teda v průběhu zocelování odpadl? Měl jsi takové nějaké zážitky? My tam máme poměrně náročnou turistiku, převýšení denně 600-700 metrů, takže občas to nějaký kotník, koleno a nebo psychika odnese, ale máme připravenou B variantu. Máme tam koňské povozy a traktory a těmi jsme schopni, mimo to, že vozíme studentům bagáž, tak jsme schopni odvést i ty lidi do cílové stanice a tam se jim věnuje tým školních psychologů, což jsme všichni, co tam jsme. Jo, a takže studenti si nenosí teda batohy, nechodí na těžko, spíte teda ve stanech, ale zároveň jako ty batohy se jim převážejí, takže mají to jakoby trošičku odlehčený oproti tomu, kdyby šli úplně jako standardně do těch hor. Je to tak. Letos jsme tam byli v květnu a měli jsme -3 stupně v noci, takže i pod tím stanem není úplně veselo pro ty lidi, kteří nejsou zvyklí. Plno studentů už doma nemá stan karimatky spacák, to je změna. Před 15 rokama to bylo úplně běžný. Takže i to, na to jsme připraveni, takže si myslím, že je to pro ně zážitek po všech stránkách. No a se hrozně motáme jako kolem té pedagogiky, ale myslím, že je to zajímavý. No a v Teplicích na Gimplu, kromě toho, že teda zocelujete studenty v -3 stupních, tak máte pro ně připravený nějaký další věci, nebo jak bys jako řekl, že ten Gimpl v Teplicích, protože jako já jako člověk, co chodil na Gimpl v Děčíně, tak jsem vždycky ten teplický Gimpl bral jako další super Gimpl v kraji, na kterém se dělala spousta zajímavých aktivit, tak je tam třeba ještě něco, co bys jako vypíchnul? Jo, tak my jsme konzervativní gymnázium, to je nutný říct, jsme velký gymnázium a máme velmi dobrý výsledky v rámci přijímacích řízení, což je to kritérium, které zajímá rodiče a studenty, ale zároveň teda docela dost připravujeme i vlastně
netradiční formy výuky, máme tam biopark, ve kterém máme desítky druhů zvířat, který si studenti můžou lecos vyzkoušet a myslím si, že jsme docela dobří v tom, jak posíláme studenty a studentky do zahraničí na různé stáže, Erasmy a Já jsem chtěl říct, že studijní pobyt v Banátu mi nezní zas tak úplně konzervativně na české školství, že... Tak k tomu jen malá poznámka. Ti kluci, co začínají v Banátu, rozeslali 360 dopisů všem ředitelům středních škol. A můj ředitel Bergman na gymnáziu věděl, že jezdím do Rumunska, tak vlastně přeposlal ten dopis jako jediný mě a my jsme tam vyjeli, takže to je taková tradice, kterou si pana ředitele bývale vážím. Jako. Jasně. No tak jo, tak z toho, jak o tom mluvíš, tak se zdá teda, že jako pedagogika, respektive učení, říkal si, že máš částečný úvazek, teda, že tady vlastně v Teplicích na gymnáziu, že to je něco, co tě baví a naplňuje, ale ty jsi teď měl pauzu od učení, 4 roky si působil jako náměstek hejtmana v Ústeckém kraji, tak to tě naplňovalo jak? Nebo jaké pocity z těch 4 let na úřadě odnášíš? Já to vlastně ani nemůžu úplně přesně říct, protože je to taková ti to někdo zakázal? Ne. Sdílejte, než to smažu. Tady můžeš říct cokoliv u nás. Ne, já to nedovedu pojmenovat ten pocit, ten ambivalentní pocit, kdy jsem měl relativně velký vliv na běh věcí, plno věcí se mi nepodařilo a zároveň některé ano, takže já se nedovedu vidět z té perspektivy, to byl si asi někdo jiný, ale pokud jde o zkušenost životní, tak to je k nezaplacení, to říkám na rovinu. Kdybych měl tu šanci někdy, to ještě, tak už bych začal rychleji, jo. A ty 4 roky jsou strašně krátký a než mi napadlo, že vlastně mám tu moc ty věci měnit, tak najednou ty 4 roky byly pryč. Ale já musím říct, že zejména v tom cestovním ruchu, že se pár věcí povedlo i viditelně. A baví já možná jen promiň, řekni ještě divákům, kteří to třeba nevědí, co jsi měl na kraji na starosti. Ty takzvané gesce, jo. To tak měl jsem na starosti kulturu a památkovou péči. Takže jak jsi nám řekl třeba mimo jiné tuhle budovu. Naše příspěvková organizace přímo přede mnou, akorát shodou okolností bylo výběrové řízení paní ředitelku, tak to jsem měl na starosti já. A zároveň tedy ten cestovní ruch, který jsem vyňal z regionálního rozvoje a shodou okolností, a vy to asi znáte, nebo o tom víte, jsem se dostal do situace, kdy najednou jsme museli přemýšlet o destinačním managementu úplně v jiné rovině, protože nám chytla půlka Českého Švýcarska a vlastně jsme hasili nejenom vodou, ale vlastně i jakým způsobem pomůžeme tomu regionu. Myslím, že to nakonec docela povedlo. Nakonec, jak to bylo fakt divoký, tak si myslím, že se krajskému úřadu povedlo nějak zareagovat docela rozumně. No a něco dalšího třeba, co bys vypíchnul, teda, že jako mluvil si, že jako ne všechno se povedlo, na něco, že jsi prostě reagoval pomalu, respektive, že ty 4 roky a on ten krajský úřad opravdu je z mojí zkušenosti teď jako mnohem pomalejší než běžný úřady, jako obecní, městský, tak když bys měl ještě třeba něco vypíchnout? Jo, tak třeba se nám podařilo v tom cestovním ruchu poslat lidi na hory, společně s Teska Českem samozřejmě má daleko lepší management a marketing spíš, teda jsem chtěl říct, ale pro značení hřebenovek a zapojení třeba přívozů do systému turistické dopravy, obnovení kozí dráhy jako turistické trasy, přívoz mezi Litoměřicema a Terezínem, který funguje jako lodní linka, to jsou věci, které vlastně mají dělat to, aby ten člověk v Ústeckém kraji měl nějaký komplexní přístup k tomu turistickému ruchu, aby prostě někam nepřijal, nezůstal tam viset. A myslím, že se nám podařilo. Propojený systém, ano, jako je to tak. Turistické dopravy. No a co se ti nepovedlo? Co bys jako kromě toho teda, když jsi řekl, jako, že bys byl, že některé věci si neudělal, protože jsi jako nestihl, tak jestli jsou nějaké věci, které ať už ty osobně, nebo a teď nemusíš být jako osobně, ale i nějaká koalice, jestli jsi byl součástí něco, co jste prostě zvrzali. Tak 2 věci, jo. Za prvý sedíme tady a mně se nepodařilo změnit muzea. Zůstali konzervativní, bez velké návštěvnosti a nedokázali jsme změnit podstatu muzeí a myslím si, že je to špatně. A tu cíl jsem nenašel. A nenašel jsem ji i proto, já jsem v koalici byl ta slabší část, už jsem to dostal samozřejmě najevo, ale musím říct, že ta spolupráce nakonec nebyla tak hrozná, jak jsem se děsil těch velkých pánů z těch velkých stran. Ale myslím si, že se nám nepovedlo získat větší kontrolu nad transformací, myslím tím kraje, zejména v tom programu OPS, té spravedlivá transformace, kde nám to uteklo mezi prstama. Ačkoliv jsme neměli tu výkonnou moc, měli někdo jiný, tak stejně jsme měli od začátku do toho víc šlapat a to je mi teda fakt líto. No, máš pravdu, že s těmi muzeí je to zajímavý, no? že mě to jako nikdy nenapadlo, ty jsi o tom mluvil, myslím, už se o tom bavíme možná po druhý, ne teda v podcastu, ale jako soukromně. A je pravda, že vlastně člověk, když si vybaví jako ty muzea, takový ty jako zahraniční instituce, kam člověk jako přijde a je tam jako super kavárna, je tam jako knihovna, je tam prostě super jako obchod a je to vždycky spojený s nějakou jako s nějakým jako soudobým třeba uměním a něčím takovým, a že takový muzea vlastně v kraji asi jako nejsou, respektive není tady takový žádný. Přesně, já jsem se chtěl zeptat. Ty jsi říkal reformu muzeí, zase já jsem se s váma zatím o tom nebavil,
takže já vlastně nevím, jaká ta tvoje představa je. To myslím, že by mohlo zajímat docela i diváky. Jaký je teda podle tebe dobrý muzeum, který by mělo v kraji být? Jak by mělo vypadat takový dobrý muzeum? Tak, dobrý muzeum musí být otevřený do regionu, to znamená musí být tím lídrem spolu se střední školou a s farářem, tady teda v ateistické oblasti to nepůjde úplně, a musí být vlastně tím edukačním a vzdělávacím elementem. Dobrý muzeum musí přitáhnout i studenty, děti, dobrý muzeum musí trošku opustit tu formu expozic z konce 19. století a to, že tam dáte jeden multimediální nějaký prvek, to nezmění, jestli je potřeba to změnit z gruntu a ten systém těch stálých výstav by se měl nějakým způsobem pravděpodobně měnit. Asi do toho musí vstoupit umělá inteligence, pravděpodobně do toho vstoupí nějaké technologie, ale to se nám nepovedlo. Já ty muzea znám dobrá z Vídně třeba, anebo třeba i naše galerie třeba v Roudnici je schopná nějakým způsobem reagovat na ty trendy moderní. Tady to je příliš kamenné, jestli mi rozumíte, jo? Příliš staré na to, aby se to změnilo najednou. A jenom poznámka, tady v tom muzeu pracuje třeba 60 lidí, jo? A návštěvnost je malá, strašně malá, takže... Jo, nechceš ani to číslo radši říct? Nechci, ono se měnilo naštěstí pozitivně, protože tady byla výstava o Harrym Potterovi, to jsem taky moc nechtěl. Ne, cílem není, tak dobře, já to rozvedu trošku, ale jen krátce. Já jsem se setkal se všemi muzejníky, pozval jsem je hned, druhý rok jsem je pozval do Jimlína na Nový Hrad a zeptal jsem se, co je pro ně podstatné. A všichni do jednoho mi řekli, že pro ně podstatný zákon, který jim říká, že mají na starosti sbírkové předměty. To je pro ně primární. A pro mě jako učitele byl primární ta druhá část, otevření se muzea veřejnosti. A to se mi nepovedlo zlomit. A oni mají silný argument samozřejmě. Jo, v té zákonné úpravě. Přesně tak. Rozumím. Je možná, já se teda zeptám ještě, tady na to navážu, vnímal jsi takhle i z té zkušenosti, kterou máš třeba na několika úrovních, třeba z té školy, kde nějakým způsobem se teda studentům snažíš předávat i třeba netradičníma formama takovéhle věci, pak teda na té úrovni krajský, kde nějakým způsobem se to pokusil ovlivnit vlastně i tu nějakou jako vzdělávací triádu, kterou si tady popsal. Jak jsi vnímal tady v tom třeba spolupráci se státem? Vnímal jsi to, měl jsi pocit, že jako funguje tady v tom ten stát ještě na té vyšší úrovni dobře, anebo že vlastně i tam by to potřebovalo nějakou hlubší reformu? Tak kultura je popelka, jo, trošku ekonomicky, rozpočtově, takže nějaké velké investice jsme neočekávali. A na druhou stranu, v době, kdy jsem akorát byl v funkci, se připravil zákon, který umožní, dejme tomu, nové financování divadel a v tím, že se zapojí i kraje, i města. Takže pan ministr Baxa lecos s tom udělal. Ale samozřejmě můžeme si nadávat, je otázka, do jaké míry ten krajský systém nebo ten systém krajů zapadl do toho nastavení republice, protože kdo ví, jestli by lépe nefungovaly okresní úřady, jo? Ale to nechci vykacíš a ani už to nejde zpátky. Takže ano, ten přechod stát, kraj, obec skřípe. Jo? Skřípe i protože ten kraj do toho vlastně vpraven před 25 lety teprve. Tak. No a já na tohle navážu, protože ty ses nám upsal na naší kandidátku, jinak bys tady v tom předvolebním speciálu nebyl, tak možná jestli bys teda našim posluchačům a divákům mohl říct, proč jsi na kandidátce starostů, ačkoliv teda vlastně jsi člen, nebo možná předseda jiný politický strany nebo politického hnutí. A tak no, proč? Jo, tak bavili jsme se o tom i my dva, já jsem se bavil s rodinou, s ostatními. Hele, pro mě tady každý volby jsou strašně důležitý, já učím ještě politologii mimo jiné, jo. A já si pamatuju, že všechny volby byly ty nejpodstatnější na světě, tak já nechci do toho spadnout. I já za svůj život. Ale teď mám pocit, že se hraje i o zahraničně politickou orientaci naší země. A shodou okolností, jak trochu vidím do těch přepočtů hlasů, si říkám, že tady je šance ještě na jeden demokratický hlas tady v tom kraji. A jestli bych já svojí kandidaturou přemluvil vlastně lidi, kteří primárně jsou nepolitičtí, anebo volili tu naší stranu v těch jiných typech voleb, ten pro kraj, tak nebo jsme pro, jak se teďka jmenujeme, tak jestli to jsou lidé, kteří by dali hlas mě, tak vlastně dají hlas demokratickým stranám. Já sám velké ambice nemám, žádnou velkou kampaň nejedu, já si vlastně poprvé, co tady s vámi sedím, tak to je moje první kampaň a fakt mám ten vyšší cíl, jestli to můžu říct, takže já držím palce nejenom vám, ale i Pirátům a skoro i Spolu. Jo. Skoro i Spolu. Jo, tak to mám. No. My taky Spolu máme rádi, akorát bychom byli rádi, kdyby teda byli slabší než my, tak tomu taky rozumím, jako, to si přeju taky. No. No tak jo, super. Tak my moc krát děkujeme, Jirko, za účast tady v tom našem podcastu. Bylo nám potěšením a budeme si teda všichni držet palce, ať ve sněmovních volbách uspějeme co nejvíc a ať to teda ideálně
ty 2 mandáty v našem kraji jsou a ať to dopadne dobře, ať nezamíříme slovenskou cestou po volbách. Bojím se toho, kluci, děkuji za příjemný podvečer v Teplický, jsme ve stínu, ještě je trochu léto, tak já vám doporučuji sem zajet a já vás tady provedu po dalších zákoutích. Jo? To určitě rádi, děkujeme. Tak jo, díky Děkujeme i posluchačům, mějte se. Taky, hezký den. Naschledanou.